protože za vlastně nevladí burger. Extovární jezdec, škodovácký, v barvách tým AMK Škoda Mladá Boleslav, po jeho boku taky vele zkušený spolujezdec Pavel Ryšánek. Takže startem číslo 206. Skvělí závodníci Láďa Berger a Pavel Ryšánek. Thank you.
spokojený, myslím, že s technikou. Je to druhá příčka ve třídě. Šestá kategorie. Takže tak takové se už vypadlo, ne, ta bohemka. No, včera nás to potrápilo kalkulátory, celý den na Piláce. Dneska to šlo dobře. To zvolím já dnešným krokem tady nebo krokem na Vazbyky. Pomalu, tuhle posledně jsme to dostáhli do cíle na šestí, teda jo. Já jsem rád, je to horší než oni, ale je to dobrý to dát. Trošku šlápneme do pedálu, protože už za chvilku budeme pouštět soutěžní vozy z uzavřeného parkoviště. Startovní číslo